můžete slomit tu hudbu! Oh yeah! Jebu na tebe, kurvičko! Jebu na tebe! Prazáku jeden! Jebu na tebe! Nazdar! Už je to 10 let, co nevyšla mafie, a teď nám předělali úplně komplet mafiedničku, která se bude chystat teď a dnes na remaster Mafii 2. Těšíte se jako já kurevsky. Už mi aj stojí stožar z toho, úplně nadrželi jsem z toho, jak chci. Jdeme na to, vy kurvičky! Jdeme na to! Jen jsem si zapínal chat. OK, chat je zapnutý. A jdeme na to! Jmenuji se Vito Scaletta. Narodil jsem se na Sicílii 1925. Ten prcek, to jsem já. Stojím se svýma rodičema a sestrou Franceskou před naším domem. Ve skutečnosti si z vlasti moc nepamatuju. Až na to, že jsme to měli tvrdý. A že se táta jednou rozhodl, že je na čase se odstěhovat. Pryč ze Sicílie. Přes moře. Začít nový život. V Americe. V životě jsem nikdy neviděl nic tak fantastického jako Empire Bay. Byla to krása. Ale taky jsem nikdy neviděl nic hnusnějšího, než byla ta špinavá díra, ve které jsme měli bydlet. Americký sen. Byla to noční můra. Táta začal pracovat v přístavu pro chlápka, co nám pomohl emigrovat. Byla to strašná dřina.
A to málo, co vydělal, většinou hned prochlastal. Rodiče mě poslali do školy. Musel jsem umět anglicky. A to bych se ve čtvrti plní Italů nikdy nenaučil. A tak jsem potkal Joea. Víš, pohni sebou! Nemáme na to celou noc! Časem se z Joea stal můj nejlepší kámoš. Oba jsme byli chudí, rozumná práce se nedala sehnat. To prdele. A tak jsme začali dělat kšeftíky. Stát! Policie! Stůj! Vito, tudy! Hoď mi tu tašku! Stůj nebo střelím! Kurva. Fajn, hajzle. Roztáhni nohy a opři se rukama o plot. Promiň, Vito. No, jednou nám jeden kšeft moc nevyšel. V roce 1943. Amerika byla ve válce a armáda potřebovala na invazi v Sicílii chlapy, co se dokážou domluvit. Bylo mi 18, tak proč se nevrátit domů? Nechtělo se mi do lochu. No, dámy a pánové, můžu říct, že to dobře udělali. Jako graficky, jako HDčku, jako lepší to jako pracovali. Operace přidělili mě k 504. parašutistické. 11. července měli náš oddíl zhodit na jižním pobřeží Sicílie, ale trefil nás flak a museli jsme vyskočit hluboko za nepřátelské maliny. Pát jsme přežili jenom 3. Nebejt místních partizánů, bylo by po nás. A tak když do města přišli Mussoliniho vojáci a začali zatýkat místní, rozhodli jsme se jim pomoct oplatit. Pokud byste mě chtěli podpořit menší částkou, tak dole pod videem je donate s názvem Metal s vámi. Allora, traditori, pensavate di poter giocare con noi? Di traditori? Armádu je sám! Musíme vyčistit ty telefony, vole! Co by tu máš pískem? Chce ty boty! Pojď něco, chlapi, nejstupuj! Přesunec! Cipni! Ke mně! Jdeš! Une! Vole, sem skale, do prdele, bobe! A po piči, do... Aia! Ammazzarsi, senza fare freccio nere prima che arriva l'esercito. Desatniku! Altra clavica che sembra una scivolata. Cerca di tenere duro. Fai, te a Williams, sundejte ten kulomet. Pak najdeme věz. Potřebujeme každýho, kdo udrží bouchač. Tudy to nepůjde. Fakt to líp vypadá, než z roku 2010. Již tam to mělo větší kouzlo, že? Bo to na tom spolupracoval a hlavně Dan Vávra, který do toho dál jako dost. Ale jako teď, jak to je, po novému, líp to vypadá detailně všecko. Jako líbí se mi to. A granátka leto, teď by byla fakt kurva vhodná doba ho použít. Hoď do toho okna granát! Mám si to snad říct italiánsky! Kurva! Jinak se to ovládá. Já jsem to hrál původně na PC a na playáku, no. Přestaň valet na prdeli a pohyb! Si kapečku musím zvykat. Vemte si, co unesete. Další šanci už asi mít nebude. Co to tu máme? To si vezmu. Sebrat pušku. To ta sama, ne? Jo. To je víc nabítá, nebo není? Aha. To bude lepší, dámy a pánové. O kurva, tu teď jsou dobré pušky. Čili jak to tu střílí?
kurva. Dobré. Jdeme na to. Na schod. Hele, makaroni, jsme pro vás. Bez kurášky. Ještě furt to se nám tvojí dílka. Pěkně! Pojď ty, kurvičko. Řekni ty, prasomrde. A do piči. Vězně musí mít nahoře. Vyčistíme druhý patro. Skeleto, jdeš první. První, jo? Kurva. Učitě teď jsem hned za tebou. Co to je? Lesonou gra... Je fakt, že se to trošku hůř ovládá, ale jeba na to. Nazdar! Tu je ten, tu je šurín. Mám ho. Nazdar, čede! Co to tu máme? A, stejná fiška, jen. Vykopni ty zatracený dveře! Drž hubu, ty kurvičko! Já to vedu! Arrenditi, o gli faccio saltare il cervello! Au! No. Nezachránili jsme, ale co se dělá? Musíme muset tury. Jdem na to! Co to kurva zajímá? Síle! Co to zajímá? Ej, víc síle, debile! Trošku vedle? Vole, vrátíme se rovnic! A kurva! Tady chci tak pohyb! Kurva! Tak makej! A teď bude prdel, hoši! Kurva, ratatatata! Kurva, ratatatatatata! Sorry, prožívám tu hudbu. Hudbu. Kurva, co se? Přezek. Hruci užívám. Na plné kule. Kurva, ratatatatatata. Kurva. Oh yeah. Jebu na vás. Nejdu dovnitř. Zmrde. Oh yeah. Fuck. Zasraný skurvený tank. Ono píči! Oh! Ty vole! Dicevo al mio amico di stare attento. Fregatene di fare attenzione, fai ciò che ti è stato detto! Co pičuješ? Počkat. Přeskočit nejde. Kurva, já se tam mohl dát titulky. Nevadí. Jeba na to. Pokračujeme. A jo, jsou tam. A che diavolo sta dicendo? Chi si crede di essere? Uno spezzo da fare. Sei davvero Don Cao? Cacetto. Un congego hanno samaritano i cuscini. Nazdar! Ma chi è quello? Lo conoscete? Nove ce n'è. Lo conoscono tutti. Sembra che ti stai ciccio. È uno stupido trucco degli americani. Non ditemi. Adufan, se ti budu bavit. Davvero Don Cao. Ogni tanto dovessi ascoltare i consigli di. Che mo è curvicco! Ci rendiamo. Sapete che potete affidarvi a me. Don Cao, hlava Sicílie. Tenkrát se vzdala celá vojenská posádka. Proč? Protože jim to řekl. What the fuck? Už trofej? Hned za začátku? Toto? Parada. Jo, dubbing je super. Je stejný jak v původním. Nevadí.
A jsem za to rád, hej. Slyšel jsem, že v jedničce, myslím, nebo v trojce, má dabovat. Nevím koho. Rota. Kdo by neznal Rotu? Toho, kterého si pletli s Agrelusem? Hlasově, bo byli stejní. O dva roky později jsi mě nějakej nácek trefil. A taky se replejen? Chvíli jsem si pobyl v nemocnici a pak jsem dostal měsíc dovolenku, abych mohl domů. Já jo, vím, Martin Rota, ano, ano. Vito, tady! Joe! Hej, vítej doma, kámo. Jak jsi to věděl? Mám svý zdroje. Tak pojď, pojedeme. Standa Hanák. Pěkná kára. To patří k mý práci. Na je bar. Mi jasný, že se těšíš domů, ale nejdřív zajdem na pivo. Mrknu se potom. Ty vole. Úplná husina mi jde. To je Empire Bay. O, kurva, co to bylo? Teď jste to zaznamenali? Ne, že by tohle úsek, bylo úsek. Cokoliv je lepší než zákop. Nebo, kde se kurva vzal nebo to za sraní? Nebo hudbu. To je to nejstudenější zima v historii. Podle nebo tam byl taky menší lak. To by měli spravit. Jak je to dlouho, co jsme si spolu vypili? 13. Dva roky? Skoro tři. Večírek Tonyho Sečilio, pamatuješ? No tak, Vito, hele, poslední drink jsme spolu měli hned po pohřbu tvýho tatíka. Aha. Těsně předtím, než tě odvedli. Tak to nechábem. Jsme spolu 5 minut a už mluvíme o mým zatraceným fotrovi. Co takhle změní téma? Tak povídej, brácho, jaký to tam bylo? Furt jsem čet noviny, abych byl v obraze a moc dobře víš, jak nesnáším luštění písmene. Jo, rád? Jo, to vím. Nakopali jste Mussolinimu prdel, co? No, v podstatě. Trochu nám pomohl jeden chlápek, Don Calo. No neříkej, Don Calo, o tom jsem slyšel. Tome, fakt? To si vsad. Znám tady takový chlapi jako jeho. Tebe. Mafiáni. Když pro ně speciální. Makáš, jsi v pohodě, když je nasereš, jsi špatný. Vidím, že ses neflákal. Musíš ho. Jo, a prej si dostal medaily, co? Od starýho Petra. Se pošťouknout. Takže jsi pravej válečnej hrdina, co? A půjde, a co půjde. Tak, ujel si pár sicilských čtětek a jel si domů? Jo, jasně. Jo, stará vlast. Tady můžeš vojet všechno, co má díru a dejchá. Nevím, jestli jsem napodobil Ralfa, ale aspoň se pokusil. A taky na starý dobrý USA a na to, že seš doma. Salut. A salute, čendány. Tak co, že seš zpátky? Pustili tě dřív za dobrý chování? Ale před časem jsem chytil kůlku, nějakou dobu mě drželi v nemocnici, teď mám dovolenou. Počkej, to se ještě budeš vracet? A co jsi smyslel, válka neskončila? Ty si ale nechceš vracet, že jo? Jasně, že ne. A co mám dělat? Počkej chviličku, hned jsem zpátky. Přijde mi to, nebo ví to, šuká má ty oči, jsem si všiml, jak hej, by kurde brečel. Hej, Joe, pamatuješ na minulej týden? Také. Ten chlap se jmenuje Vito Scaletta. Díky, Giuseppe. Fajn, tak se měj. Tak hele, vypadá to, že tvoje zranění je mnohem vážnější, než to vypadalo. A doktoři teď říkají, že už nejsi schopný bojovat. Cože? Hej, počkej, to si... Jak jsem říkal, znám nějaký lidi. Zítra dostaneš oficiální papíry. Když jde o ty správný razítka a podpisy, je to vždycky jen otázka peněz. Děláš si srandu? Není to riskantní? Fakt nerad bych kvůli tomu skončil v lochu. A kde vezmu prachy? Já se o to postarám. Ber to jako dárek na uvítanou. A neboj se, ty papíry budou čistý. Můžeš mi věřit. No, dík. Nemáš zač. No tak, vole, ty jsi pro mě jak brácha. A teď můžeš začít vymýšlet, co budeš dělat dál. Jasně. Ale nejdřív musím domů. Jasně. Chceš svíst? Ne, díky. Chci se trochu projít, podívat se, jak se to tady změnilo. V pohodě. Pozdravuj ode mě ségru. A stav se zítra za mnou. Musíme si promluvit. Nemůžu uvěřit, že jsi mě dostal z armády. Dík. Žádný problém. Uvidíme se zítra.
A jsme tady. Díky, drobný syne. Tak, jsem zpátky, jdeme. Hej, co je novýho? Jak se vede, vojáku? Teď, když jsem doma, tak už je to lepší. Na dovolence nebo na dobro doma? Ne, to je tajný. A co je tady novýho? Abych pravdu řekl, nic moc. Všichni chtějí, aby válka skončila. Říká se, že to je nejstudenější zima v historii. Rád bych měl nějaké dobré zprávy. To já taky. Tak jo, měj se. Tak se měj. Tak se jdem podívat. Jak to tu vypadá? Pod tím předělání? Přijde mi to lepší, kurde. Jedno, pak se vrátíme. Zapomeňte na to, my dva! Nikam nebude! Jedno blbý pivo, ženská bláznina. To mi chybělo, ty vole. Hej, Georgie, no tak! Přece nebudeš poslouchat všechno... Tak, jdeme se podívat domů. Zatím jsem velice spokojený. Jedně kapečku nasralo. A to, kdy jsem očekával, že dodělají ty věci, co tam chyběly v té mafii. Jak původní, tak teď tam mohli dát ty chybějící scény. Slyšel jsem, že měla být na začátku ještě... Seržante, do pozoru a od pochodu někam jinam. Držubu. Mluvím. A měl tam být na začátku ještě jedna kampaň, myslím, a ku konci, co se stalo s Joe'em. Ale všechno bylo nedodělané a čekal jsem, že když už dělají ten remaster, že to tady dají. Nedali. To je menší zklamání, ale jinak jsem spokojen. Graficky všechno zpracované líp, stíny, všechno. Parada. Ale není to ten, co říká a mluví jak hlub? Asi jo. To uvidíme. Díval jsem se, ano, ale já tohle nesbírám. Spíš bych dal přednost kovové postavičce nebo figurce. Ahoj, mami, jsem doma. Vito, můj chlapče. A můj chlapec je doma. A už jsem se bála, že tě nikdy neuvidím. Francisco i já na tebe. Vito, hey, tak dlouho čekáme. Sedni si. Musíš mít hlad, Vito. Francisco ti udělá moc dobrou večeři. Zupa di polo. Bude ti chutnat. Wow, to vypadá dobře, Franky. Je škoda, že se toho nedožil tvůj tatínek. Byl by na tebe pyšný, Vito. Jo, jasně. Vito, nech toho. Promiň, mami, promiň. Klasická máti. Pane náš, požehnej nám i tomuto pokrmu, který jsi nám daroval. Prosíme o to skrze Krista našeho pána. Amen. Jasné, no. Měl by ses vyspat. Tvůj pokoj je pořád stejný, jak jsi ho nechal. Jasný. Půjdeme se vyspat, máti. Jinak vás upozorním, dámy a pánové, čede. Jsem trošku vulgární u každého streamu, takže se nedivte. Co na vás vybalím? Jinak... Ještě opakuju, pokud byste mi chtěli dát donate, tak je pod videem, ale nemene se donate, ale Metal s vámi. Tam byste mi mohli, pokud budete chtít, podpořit mě jako
streamera menší částkou, jakoukoliv, budu rád. A budu vám za to vděčný, když mi podpoříte. Tak, Máti! Že bych vzal fúkar na listy? A trochu ti očistil ty pavučiny mezi nohama? Vyškrábl strup, vymáčkal hněz. A už bys byla víc použitelná a pěknější. Ale Máti, měla by ses líp oblíkat. Vypadáš hrozně. Čubino. Jaké to bylo, mio bambino? Musela to být hrůza. Měla jsem strašný strach. Každý den jsem se za tebe modlila. Jsem v pohodě, mami. Většinu času jsem jezdil jeepem, jenom někdy jsem musel bojovat. Většinou časem jsem jenom lehce masturboval, já. Přiznej to, Máti. Nestýcá. Už si dospělý. Ví to. Tak. Ještě jednou. Nejde? Už nejde promluvit. A. Tak a jak jste se měli vy dvě? Franky, co pořád děláš? Pořád bydlím tady s mámou. Mám dobrou práci v kanceláři, zaplatí nám to účty. A už jsem začala splácet některé tátovy dluhy. Francisco, o tom teď mluvit nebudeme. Fakt? Už jsi našla chlapa? Ještě ne. Vážně? Proč spěchat? Chlapci v okolí za moc nestojí. Jednoho dne potká toho správného muže. Poslouchej, Francesco Máti, tato myslí moc dobře. A nebuď taká kurvíčka. Nečum nám je, je mi to jedno. Jdeme se podívat do pokoje. Vypadá to tu stejně, ale líp to tu vypadá graficky, kurde. Ta postel možná trošku lepší než v původní. Tak jdeme se prospat. Uvidíme se ráno. Dobře se vyspí, mio bambino. Mio bambino. Jeba. Tohle nebude fungovat, budu si muset najít vlastní partír. Tak, co tu máme za obleky? Ní. Tak to je všechno, jo? What the fuck? No, asi dáme starou klasiku. OK. I když bychom se mohli... Čekat, to ne. To si vezmu radši. To je pěknější. Jako na starou klasiku, jasné, chápu. Ale... Takže se musíš brzy vrátit? Vlastně to vypadá, že už zůstanu. Joey se o to postará. Joe, ty chceš mít zase problémy se zákonem. Mami, byla bys radši, kdybych se nechal zastřelit? Ne. Přesně. Ne. Joey mi nejspíš zachránil život. Slib mi, že se s tím Joeem už do ničeho nezapleteš. Víš, tvůj táta pracuje Neboj se. Pro pána jménem Papalardo. Je z odboru. Mohl bys za ním zajít. Pracovat stejně tvrdě jako tvůj táta. Jebát na těžkou práci. Máti! Že se za ním stavíš ještě dnes. My chceme tak být jo, mafiáni, gangstři. To, co jsme viděli v dětství. Do pičí. Proč mákat? Když mlátit. A vybírat peníze. A zabíjet ostatní mafiány. Jde vidět, že už si dlouho nic neměla. Že myslíš takhle? Ale tohle není špatné, že?
Tak. Jdeme. Mio Bambino. Kapečku, vidím lagy. A tak. Předešlém v originálu tam tež snaží takové věci. Nic novýho pod sluncem. Mio Bambino. No. Půjdeme pěšky. Omlouvám se. Je mi fuk, jestli budeš muset prodat všechno, co máš. Co se to tady sakra děje? Vito! Starej se o svý, kreté. Jo, tak. Jdeme se prát. Pošlu tě zpátky do školy. Velký frajer, co si troufá na ženskou, co? Tak se ukáž, pojď, frajere. Vito, prosím, jen to komplikuješ. Tu máš ty hajzle. Dost, dost, nech to. Ty to děláš. Au. Ten mi dal teď přes čuňu. Tak se pohni zba... Au! Vito, tohle není tvůj problém. No tak, bojuj jako chlap. Ty se nám naděláš další problémy, Vito. Tu máš zmrde. Do prdele s tím. Jo, správně, seber se a táhni do prdele. Budete toho ještě litovat. Oba dva. Co to mělo znamenat? Promiň, Vito. Nechtěli jsme tě s tím obtěžovat. Sorry. Obtěžovat? Za tu ikonku? No tak, Franky, řekni mi, co se tady děje. To u PlayStationu tak býval. Půjčil se tatínek peníze, spoustu peněz od lichváře. Doufal, že sežene lepší práci a bude to moct splatit. Zjistili jsme to poté, co si odjel do války. Kolik? $2,000. Tolik? Do prdele. Nejhorší na tom je, že ten chlap to chce vrátit do konce týdne. Jinak se zase zvednou úroky. Tolik peněz dřením v přístavu nikdy nevydělám. Co je to za chlapa? Nevím, máma mi to nechce říct. To nevadí, Vito. Nějak si poradíme. Neboj se, postarám se o to. Slibuj. Díky, Vito. Dávej na sebe pozor. Musím někde rychle sehnat vatáci. Joey mi s tím určitě pomůže. OK. Ukážeme mapku. OK. To doběhneme nějak. Stůj! Ale tu je ten hňup. Kurva, teď se to dobře kousalo. Dobře to kousalo, kurva. Do mé ryti. Kurva. Ale stejná díra. Jak ta psi díra. OK. Zkoušíme jmenovky. Jo. Billy Brown. Promiňte, paní, nevíte, kde tady bydlí Joey Barbaro? No, pravo. A řekněte mu, že ten noční rámus musí skončit. Pokud se mu to nelíbí, může se najít jiný byt. OK, čubino. Přesně, scéna. Huh.
Jdu nevhod. Děláš si srandu? Vůbec ne. Tak polez, pokecáme. Oh, yeah. Ty bábovky jsem zbalil na cestě z obchodu. Čekal jsem na tebe. Fajn, holky, pro dnešek to stačí. Mám tady Joe práci. Nesklamal. Stavte se, zítra budem pokračovat tam, kde jsme skončili. Šup, šup. No tak Joe, proč musíme skončit, když se můžeme pobavit všichni? Zábava skončila, kotě, povídám zítra. S Vítem jsem se sakra dlouho neviděl. Musíme si pokecat o spoustě věcí. Oh, to je pěkná prdelka. Vypadá to, že se ti daří, Joe. Není to špatný. Povídám ti, ta malá Španělka je jak zvíře. To věřím. A jak to šlo doma? Chceš jít do ní šel? Dobře. Máma ale nebyla nadšená, když jsem se o tobě zmínil. Víš, jaká je, chce, abych šel někam poctivě makat. A půjdeš to zkusit? Ještě nevím, ale určitě neudělám stejnou chybu jako Fotr. Musím splatit jeho dluhy a potom se postavit na vlastní nohy. Potřebuji vydělat balík a makáním to nepůjde. Hele, jestli chceš, můžeš zůstat u mě. A najdem ti nějakou práci, kde vyděláš a nesedřeš se přitom z kůže. To se mi líbí. Zatím žiju z 20 doláčů, který mi týdně dává vláda. Znám spoustu lidí, kteří dobře zaplatí za riskantní práci. Určitě dokážu sehnat něco pro svého nejlepšího kamaráda. Poctivě makat je fakt na hovno. Jak říkáš? Takže za prvý musím tě představit Giuseppemu, ať můžeme vyzvednout ty propouštěcí papíry. Pojď. Přijde mi to, že v některých sekcích se to kapečku seká. Na tohle všechno jsi vydělal za 3 roky? Spíš za 3 měsíce. Ještě jsem neměl čas to tady vybavit. 3 měsíce? Prostě musíš znát správný lidi. A ty seš v pohodě, protože znáš mě. To je limál. Tak. Menší seky koukám. Za to se omlouvám, dámy a pánové, to není mnou, ani PlayStationem. Už jsi přemýšlel, co budeš dělat dál? Říkal jsi, že mě seznámí s tím Giuseppem. Ne. Myslím tím jako celkově, když jsi byl venku v zákopech. Nepřemýšlel jsi, co budeš dělat, až se vrátíš? No ani ne, no prostě tak nějak normálně však víš, no. Najít si ženskou, usadit se. Hej, ty vole, na tyhle blbosti budeš mít času dost pozdějc. Teď se postarám, aby jsi trochu užil. Hele, ještě jednou díky za ty propouštěcí papíry. Hele, já jen zvedl sluchátko a zatelefonoval. Můžeš poděkovat Giuseppemu, až si pro ně pojedeme. Moment. Tak. Jdeme. Nevím, čím to kurde je, ale... Moment. Titulky můžu být. Zkusíme ty metrické. Uvidíme. To je moc tmavý. Hej, myslíš, že bych mohl... Co, řídit vy to? Cesty jsou namrzlý a ty si nikdy předtím auto neřídil. Joe, tam venku jsem v něčem jezdil skoro pořád. No jo, tohle není kurva tank, vy to. To je jedno z nejlepších aut, co se dá koupit. Nejezdil jsem tankem, jezdil jsem jeepem. Co je to kurva za krám? To je fuk. Necháš mě řídit nebo ne? Tak dobře, tady jsou klíče. Ale kurva, dávej pozor. Fajn, rozmrdám, když je tak skurvená to, zima, musíš zatáčte. Trochu víc šlápnout na plyn. To je ten pedál, tamhle vpravo. Já vím, Joe, já vím. Fajn, a teď doprava, pak chvíli rovně.
Hej, Vito, víš, kolik je hodin? Venku je světlo, jak to mám kurva přesně vědět? Teď je správný čas pořídit si vlastní káru. To by bylo fajn, kdybych na ní měl. Ne? Kdo říká, že budeš platit? O kurva, o kurva! No, už je to tu. První narážka. Kurva! Jeď do píči, no, na to celý den. Víš, nedělal jsi sprdel. Fakt tě v armádě naučili řídit. Aspoň k něčemu ti to bylo. Hej, koukej na tu mašinku. Jeffersonka z 240. Je to tak krásná kára, že by bylo škoda rozbitý okýnko. Měl by si u Giuseppeho koupit nějaký páčidla. Okej. Vítej v Giuseppeho smíšeným zboží, ráji pro zloděje. Řekni si, co chceš. Dokonce prodává falešný zbrojní pasy a doktorský papíry pro chlápky, který už nebaví, že po nich náckové střílej. Ty vole, ale proč se to tak seká, ty do píče? To není normální. Aspoň mi to tak přijde. Hej Giuseppe, přivedl jsem ti novýho zákazníka. Je v obraze, ano? Jasně, pane, naprosto. Tohle je Vito, můj nejlepší kamarád. Tohle je Giuseppe, nejlepší kasa s celým Empire Bay. Jak se máš? Ty papíry jsou pro tebe? Jo, jsou. To už je máš hotový? Byla to dřina, ale ano, je to hotový. Tak díky. Bude to fakt fungovat? Nikdo z armády už tě nebude obtěžovat, věř mi. Vidíš? Co jsem ti říkal? Tady jsou peníze. Vem si svý papíry, Vito. Moment. Okay. Co to máme vůbec vlastně dělat? Taky budeme potřebovat páčidla. To jo, a hádej, kdo zaplatí. Gracie, hned si to můžeš vyzkoušet. Vezmi si tenhle zámek. Musíš strčit páčidla dovnitř a otevřít všechny západky. Vezmeš páčidlo a jednu západku za druhou zastrčíš. Pak jen otočíš a zámek je otevřený. Je to snadné. A... Kterým mám L? Posun západku. Kurva. Na kompu by to bylo lehčí. Ale ne. To je těžší, ty vole. Ne? Kurva, omlouvám se. Musím to vzít.
Jsem zpátky. Vy moje kurvičky. Sorry. Byl to důležitý hovor, ale spíš by mě zajímalo, jak s tím pohnout, kurva. Jo, aha. Musím s tím pohnout. Kurva. Sorry, tak to teď budeme. Počkej. Aha. Sorry, přes ten play, jak to je na píču, fakt. To vidím, že mi tohle jediné bude dělat problémy. Super. Tak se měj, Giuseppe. Snadný, jo? Neboj, nacvičíš si to. Dělám to každou chvíli, když si zabouchnu klíče v autě. To teda si nacvičím. Fajn, pořád máš chuť projet si tu káru? Děláš si srandu samozřejmě. Tak teď máš šanci. OK, tak jdeme na to. A už to máme. Paráda. Zřejmě kradené vozidlo. Šlápni na to. Rozumím. Probíhající krádež auta, pronásledujeme podezřelého. Ještě jsme neskončili. Rychle se jim ztrať. No jasné. Rozumím. To jsem se pěkně vyhnul. Fuck. Fajn, vypadá to, že jsme ho setřásli. Jak se ti líbí ta kára? Není špatná, asi si ji nechám. Fajn, pojedeme najít autodílnu. Poskytuju tam služby, které teď potřebujeme. Hej, to zní draze. Neboj se, zatáhnu to za tebe. Najdi nejbližší dílnu, znám chlapka, který jim šéfuje. To máme jako oběd znovu? Okej, no. Tady, zaparkuj před branou do garáže. A teď zatrup na klaxon. Tak jak je? Co pak to bude, šéfe? Opravit auto nechci, změnit rafty. Nový značky? Žádnej problém. Tak jak si to změníme? By to mohlo být tady dobrý. Máš kapku, jsem jí poladil. Tak zas někdy jeď. Oh yeah.
Fajn, teď tě představíme Majku Bruskimu. Nejspíš pro tebe bude mít nějakou práci. Fajn, kde ho najdeme? Patří mu šrotiště na Riverside, nemůžeš to minout. Kurva, tak ty. Počkej, jak se couhá do prdla, co to bylo? Aha, tak. Uhni, vole! Hej, kde byl ten chlap? Který chlap? Ten chlap v autobu. Jaký ten byl, Tomi, do nás narazil? Synovec mého kámoše. Je takovej tichý, a povídám ti, sakra, dobrý tanečník. Viděl jsem ho v té staré tančírně v Oyster Bay před pár týdnama. Ženský z něj byli úplně hotový. Ale, snad nežárliš. Děláš si prdel? Já tancovat nepotřebuju. Já mám svůj šarm, kamaráde. Hele, poradím ti pár hlášek, ať nemusíš trávit dlouhý noci jen s Ančou Dlaňovou. Třeba tohle. Slečno, vy máte v kapse zrcátko? Protože já se vidím ve vašich kalhotkách. Ty staré vtipy mi chyběly, fakt. Dobrá, pánové. A ještě jedna. Slečno, rád bych vám nabídnul kousek ráje. A přes 20 centiáků. Ale nota. Nebo tohle, to funguje vždycky. Hej, kotě, máš moc hezký šaty. Ještě líp by vypadaly hozený na podlaze vedle mý postele. A tohle funguje? A tohle je taky dobrý. Hele, víš, jaký je rozdíl mezi sexem a konverzací? Ne, nechceš jít ke mně a popovídat si o tom? Ty máš fakt velký problém. To teda máš, ty vole. A co tohle? Zachráním vás před ostudou, slečno. O, kurva, taky dej. Ke mně, než nás zatknou za pohoršování mládeže. To je strašný. Hej, když seš velký s velkým, nepotřebuješ to umět se slovama, chápeš? Pan chytrá, kurva. S malým pérem a dělá, že on má velkýho. Učíme malou jahodu. Tam. Tamhle doprava. Tamhle je Majkovo šrotiště. Pojď dovnitř. OK. Čubino. A hele, koho to jsem čertí nesl? Nazdar, Majku, jak se vede? Kurva, Majku, taky by si mohl ty pracky někde umejt. Teď se kvůli tobě budu muset vykoupat. Hele, pracoval jsem. Lidi, co pracují, se přitom zašpinějí. Navíc jsem si ty ruce právě... Teď čurák! Čím jako? Stejným zasraným hadrem, kterým meješ hajzli, ty špinavý hovado? Vyser se na to. Začal jsi tam makat pro hygienu, nebo ti jde o kšeft? O kšeft samozřejmě. Tohle je můj kámoš Vito. Vito, tohle je Mike Brusky. Netře si s ním dlouhou rukou, tolik mejdla nemám. Rád tě poznávám, Vito. Hele, já a Vito se známe dlouho. Právě se vrátil ze zámoří a potřebuje prachy. Takže si říkám, že by tě mohl píchnout s tím zásobováním. Ručím za něj. Hmm. Tak jo, řekl ti Joe o bokovce, kterou tady vedu. Jo. Tři normální auta, žádný speciality. Dostaneš podíl za každou káru. Vezmu ji tolik, kolik zvládnu. A netahej se vízli, jasný? Pokud tě budou sledovat, nikdy jsem tvůj hnusný ksik neviděl, jasný? Jasný. Sakra, Majku, ty jsi mi těma špinavýma prackama sáhnul na kabát. Kurva, stál mě balík. Hele, sklidni se, nebo ti je narvu do prdele, ty posero. Vole, víš, kolik dneska stojí pane čistírna? Bože. Hodně, a čertví, jestli z tohoto svinstvo vůbec zavřeš dostanu. Zavřeš hubu? Vy to poslouchej, dneska potřebuju Walter Coupé. Pár lidí se náhradní díly, ale já tu káru nemůžu sehnat. Protože nevíš, kde se dívat. Vždycky, když jedu přes Hunters, stojí jedna zaparkovaná u baru. Myslím, že se to tam jmenuje Lone Star. To je čtvrtčerný hub. Byl bych tam jako pes na voko. No hele, dám ti za tu káru $350. To se vyplatí riskovat, ne? 400. Fajn, dohodnu to. Tak jo, Vito, vypadneme. A tobě pošlu účet z čistírny za ten kabát. To abych se kurva rychle někam přestěhoval. Tak hele, tohle je tak trochu tvoje první jízda. Tak se to snaž neposrat, jo? Na, Vito, vem si tohle. Jen tak, kdyby... Hej, pěkný. Hej, Majku, co kdybych si to vyzkoušel? Pohodě, jen do toho. Tak jo, s
zkus to tam na tom starým vraku. OK. Já v tom nechal benzín? Napadá mě vtip o Polácích, ale radši budu držet hubu. Jo, to mi připomíná. Jít do prdele. Fajn, nech toho střílení, čeká nás práce. OK, jdeme na to. Fajn věď, kudy jsme přijeli a jít na dálnici směrem na západ. Nevracej se přes město. Ono piči. Kurva, čum na cestu. Tady doprava. Tak co, je fajn být zpátky? Jo, ale budu se cítit líp, až budu mít nějaký prachy. Hej, kam spěcháš? Štěstí si za prachy nekoupíš. Kurva! Fakt? Ha, dělám si prdel. O prachy se nestarej. Ten kšeftík je jen začátek, za chvíli budeš mít prachu plný kapsy. Takže St. Island je furt stejná zasraná díra jako předtím? Ale ne, ve skutečnosti už to není tak zlý. No nekecej, a jak se to stalo? Černý huby utekly před zimou na jih. Samozřejmě, že je to furt díra, Vito. Byl si pryč jen pár let. Bude trvat sakra dlouho, než se to právě tam zlepší. Oni se množe jak králíci. Co s nima naděláš? Je to ještě horší, než když jsme byli malí smradi. Dokonce tam mají i nějaký organizovaný gang, jak si jen kurva říkají. Bombardáci, bumbrlíci, něco takového debilního. Fakt kurva skvělý. Hele, čeho se bojíš? Jsou to zvířata. Jen prodávají drogy a zabijí se mezi sebou. Chlapa jako ty nechaj na pokoji. A kdyby ne, proto jsem ti dal bouchačku. Jo, a mimochodem, ty teď nosíš bouchačku. Proč? Dneska bez nich nejde dělat biznes. Zvlášť týhle skurvený čtvrti. Ty fakt umíš povzbudit, víš co? No, kurva. Budu bourat do každé cipárny. Jak byste mě neznali, kurvičky? Drž hlubu! Zase bouknu do policajtu, nechci. Aspoň, že na tohle nereagují. Kůni! Úplně jsem zapomněl, jak hezká tahle čtvrť. Víš co? Jednou si tady koupím barák. Koukejte na něj! Naše stará čtvrť už mu není dost dobrá. Hej, nerejpej do mě, já se jenom koukám. Trvalo by roky, než bych si na to našetřil. Máš chuť na šampaňský, ale prachy sotva na pivo, kamaráde. Ale neboj se, pomůžu ti s tím. A i na to pivo je dobré. Tak sklapni, Joey. Na pivo nebo na víno. Na vás, vy moje kurvičky. Salut. Kurva, to je drahé. Je to tamhle ta bežová kraxna. Dávej si bacha. Pohni sebou a pak kurva rychle zmiz. Když to jinak nepůjde, rozbíj okýnko. Počkám na tebe u Majka. Co když narazím na problémy? Tak se o ně postaráš.
Hele, ber to jako zkoušku. Pokud ti to nevyjde, preberou lidi v továrně k pásu. Jasně, jenom se ptám. Tak hodně štěstí, kámo. Uvidíme se u Majka. To je podpora, ty vole. Co to kurva děláš? Má bouka! Čurák, jeden zajebaný. Hej! Hej, co to děláš, smrde? O kurva. Kde je zmrděn? Au, to bolelo. Počkej. Kurva. Zmrděl jsem tebe. Ukaž se, ty jená, nido. Ještě nějaký? Asi žádný. OK, to bychom měli. Tak, zvládli jsme to na jedničku, snad si myslím. Podle mě tady tohle auto je šrot, ale tak... Ale když to brusky chce, no tak... OK, no. Ani se nedivím. Náhradní díly jsou těžce. Těžce je cena. A náš baráček bude tady tenhle s tou vlajkou. V jiné kapitole. A do píči zase auta. Další kurva taxíky. Chlupatí. Musíme pomaloučku, pomaloučku. Bo ty kurvy nás jinak zastaví. A nechci se honit tele krásně s nima. Kdybych měl lepší auto, tak jo. Proč ne, pro každou prdel. Ujedem. Kurva vážně, letí ta střecha do piči. Ajajajajajaj, chlupati. Nevěřil jsem, že tuhle hru si zase opět zahraju. Je to prostě stará klasika. Jak všichni známe.
10 let uběhlo. Ale jsem zvědavý, jestli vytvoří mafii čtverku. A kdo tam bude za hlavní postavu, s kterou budeme hrát. Ne, že bych byl rasista, ale radši bych bral nějako Itala bílého. Něco ve stylu. Jakoby parťáka Joea, něco ve stylu, z prostého. Hej, mise je splněná, jak to šlo? V pohodě. Až na to, že ta kára patřila bandě černých hub, který se mě pokusili podělat, jen co si vypadnul. To byli asi bombeři. Hunter si jich čtyři. Neoblovej se pořád, v klidu. Jen se poflakujou po ulicích, nadávaj, kradou a hulej. Tak ukaž, co pak to máš? Pěkný. Žádná špína, čistý. Kde na to ten Grazl sebral prachy? Nejspíš si ho někde ukradl. Ale hezká mašina. Kolikže jsem ti za tu káru slíbil? 600. Ten tvůj kámoš se mi líbí, Joe. Tady máš své 400. A zase se někdy zastav, jo? Uděláme další kšet. To si píš, Majku. Tak se měj, Majku. Brzo se zase zastavím. Fajn, chlapi. Tak se mějte. Tady máš 300. Beru si podíl za zprostředkování. Příště to bude jen na tobě. Fajn. Díky, Joe. Fajn, okay. Jdeme domů. Jsem unavenej. Jde tam je mašinka, tady tohle, jo, vlastně. Třeba ji opravit. Ale to později, to je spěchá. Wow. Měl bys jet po dálnici, Vito. Fakt? Ty vole, se divím, že chlupati teď po nás nešli. Minule, jak jsme narazili, tak šli po nás. Fajn, zvlád si práci a neposral si to. Jen tak dál. Jo, ale málem jsem dostal přes hůdu. Nepřežil jsem válku jenom proto, aby mě vodělali na St. Islandu. Hele, to je součástí kšeftu, kamaráde. Ber to, nebo nech bejt. Kromě toho stejně nemáš kvalifikaci na nic jinýho. Jo, to máš asi pravdu. Nedělej si s tím hlavu, bude to pohodička. Tak co je ten brusky zač? Majka je dobrý znát, je takovej nabručený, ale vždycky jede v nějaký špíně. Většinou jde o okradený auta. Strávil nějakou dobu v lochu, který za mlada přepadával benzínky. Donutíš ho zaplatit ten účet za čistírnu? Ne, nechám to bejt. Dělám s ním spoustu kšeftů a navíc se dokáže snadno nasrat. Jednou jsme byli na závodišti a nějaký Irčan mu polil pivem lístek na vítěze. Bajk ho mlátil tak dlouho, dokud nevoslepnul na jedno oko. Kvůli blbým $10. Věřil bys tomu? Připadá mi jako pěkný mizera. Jo, jen musíš vědět, jak s takovejma jednat. A Mike je jako kotě oproti některým chlapům, se kterýma jsem se nedávno seznámil. Však uvidíš. Tak, to bysme měli. Vzdychá tam jak 3 sekundy, ta kurvička. Hele, kde tady můžu v klidu zaparkovat? Nechtěl bych nechávat tu káru jenom tak na ulici. Jo, proto zaparkuješ káru hned vedle mý v garáži. V poslední době je to venku samej zasranej zloděj aut. Jo, město už není jak bejvalo. To tam nejde. To tam nejde. To tam nejde, čede. To už jsem dal i metrický ten. Nic jiného nejde. Jízdy normální simulace, to nechci. Simulaci nikdy. Nic jiného tu nejde. Bohužel.
Tak, jdeme se kapečku asi vyčpat, jak to vidím. Ale mohl bys mi nalít whisky. Tu není ta čubina, není. Jestli máš hlad, v ledničce je nějaký jídlo. Ty si dám pivo. Máš hlad, Vito? Vezmi si něco z ledničky. Tak. To má kole, piva. Jasně, oh yeah. Třeba požrát taky. Sežeru mu to jídlo. Budu hajzo. OK. Vím, ale nechce se mi s tím srat. Prozatím. Možná. Někdy jindy. Ale kurev, že to sveka, nevím proč. Joe v palác potěšení, u telefonu Vítom. Vito, proč jsi včera v noci nepřišel? Měla jsem hrozný strach. Mami, nevěděl jsem, že máš číslo na Joea. Od koho vůbec voláš? Byl jsi u pana Papalarda? Zehnal jsi z práci? Jo, řekl mě, že se za ní mám dneska stavit. Snad pro mě bude mít nějakou práci. Tak dobře, Vito, hodně štěstí, jo, bambino. Tak jo, měj se, mami. Ta má ti, kurva. Tak jak to mám na bleky? Vezmeme si tu vojenskou. Nevím proč, ale líbí se mi. Co kurva posloucháš? Zdravíčko. Co se děje, v rádiu nehrajou nic dobrýho? Starej se o svých, chlapče. Ale nefér. Já vím, že jsi tady tajně prstila pitke. Já to dobře vím. Co mi neuděláš, blbce? Ty kurvičko. Polová, co to tu je, co ne? Friends, are... Velkom, kurva, já nevím, mám vždycky moc dobře, ale co se omlouvám, čede? Jestli ten graf nevypreš, zavolám na tebe policajty. Klasičtí sousedí. Hej, stlumte si to! Opravit. O kurva, to jsou autíčka. Wow. To si nechám líbit. Hned na začátku nám nabízejí také autíčka, no kurde. Je fajn, že se hudba nezměnila. Jen za ty lágy by byl radši, kdyby se nelagovalo to. Třeba to taká hospodská kurva. Režu bylo... Ale je to kára, kurde.
ty vole, kde bych si takovou kávu pořídil? No, v dnešní době by byla hodně drahá. Taký milion, dva miliardy, nevím, fakt nevím. Ale kurva! Co to za čuráka vás? Projedeme káru pořádně. O kurva, to má grávy. Oh, fuck! Fuck. Tak jsme v kapečku sjeli. Musí být extrém. Kurva. To jsme daleko nedojeli. To ani nejde zavřít. What the fuck? No jen po autu. Kurva. To je v píči. To je v píči. No. První bouračka. Kurva! To ne. Oj, kurva. Ukrat auto. Asi nic jiného nám nezbývá. Pěkná buračka na začátek. O, chlupatí. Kurva, teď si nemůžeme nic ukrat. Proč to nená... Ty pičo, no jo? Teď mi to napadlo. Co kdyby jsme do toho narazili? Možná by se to převrátilo. Vylez ven. Dětku plesnívej, jdi do piči. Utíkejte, supito! Supito, jo, jasné. Šupito, ne? Presto. Co kdyby jsme do toho narazili? Možná by se to převrátilo. Bylo by to škoda tady nenechat. Uvidíme, teď zkoušíme. Bude aspoň prdel něco jiného. Tak. Podařilo se. Trošku rozmlácet. No, trošku. Hodně. Ale co? Což? Tak to opravíme. Ale fajná bouračka. No, bouračka. Sjezd, kurde, z mostu. Fajně, ty si rozmrdal auto, ale... Což? Šede. Pardon. Ale jsem rád, že jsme ho převratili to auto. Přijít o to auto? To by byla velká škoda. Vyšíte ten motor? Uni! Co trubíš na mě, ty píčo? Co trubíš? Dostávám přes pysk. Co to jako mělo znamenat? Se setkáme s Derekem a tedy.
Zavři dveře, táhne sem. Co chceš? Hledám pana Papalarda. Jo tak. A proč? Jmenuji se Vito Scaletta. Fotr pro někdy si pracoval a teď hledám práci, tak jsem přišel sem. No, tak to seš na správný místě, synáčku. Federico Papalardo k tvým službám. Můžeš mi říkat Derek. Tvýho tátu si pamatuju. Dobrý chlap, ale chlastal jak duha. Co teď dělá? Je mrtvej. No, všichni tam jednou musíme. Co, Steve? Jasně, Dereku. Takže potřebuješ práci, no to máš štěstí. Potřebujeme vyložit novou zásilku. Steve ti ukáže, co a jak. Teď padej, chladne mi kvůli tobě jídlo. Ech, pojď za mnou. Čekaj, kdyby jsme snížili. Trošku to stmavíme. Metricky to ne, operálně to ne. S tím nic to neděláme, OK. Trošku to tmavých. Ale možná bude lepší. Možná to bude lepší. Kdyby se to tak sekat. Když de facto má vykurva. Lagy tam vidím furt. Snad další aktualizace. Nalož tuhle hromadu beden tamhle do nákladňáku. Až budeš hotovej, dostaneš 10 babek. Pokud něco rozbiješ, nebo se... Já vím, poseru to dobré. Něco ztratí, nedostaneš nic. Jo, jasné, to chápu. Začni hned a ať ti to netrvá celý den. Nemrať se. Kurva. To mě vlastně sere. Ale budu to ignorovat. Snad vám to nebude vadit. No sakra, tohle bude asi fakt sranda. Kdo by se kurva chtěl táhat celý den se zasranýma bednama? Moje řeč, já bych si na to vystral. Sakra, taková dřina za blbých 10 dolarů? To si snad ze mě dělají prdel, ne? Kdyby to šlo? Ale jde to. Jak to ti chlapi vydrží? Dělám to 5 minut a už to nenávidím. Menší úsuky, víta. Víte co, vy volové? Já na ty mizerný peníze seru. Hej, už jsi skončil? Jo, skončil jsem.
A těch 10 babek si nech. Říkal jsem, že chci práci a ne tady otročit. No jo, tak se kurva seber a vypadni. A už se tady nikdy neukazuj. Žádný strach. Prací pro Barbara si stejně vydělám 100x tolik. Počkat, říkáš Barbaro? Joe Barbaro? Jo, a co? Do prdele. Nikdo, kdo maká s Joem, by netahal bedny za 10 babek. Co jsi sakra blbnul? Pojď se mnou. No, to bychom měli. Co teď? No tady tenhle nemá rád ruční práci. Co to kurva? Říká, že maká s Joem Barbarou. Hovno. Kdo by chtěl dělat nakladače, když maká s Joem? Tohle mi budeš muset vysvětlit, synáčku. Tak jak to s tebou je? No, moje máma chtěla, abych se přišel zeptat na práci, ale potřebuji pořádný prachy. Zatracený ženský, všechny jsou stejný, co Steve? Jasně, Dereku. Nechce, aby se svlákal s Joem, že jo? Moje máti byla úplně stejná a hele, co je ze mě? Odborovej předák, šéfuju celýmu zasranýmu přístavu. Jak se má Joe? Docela dobrý. Odkud se znáte? No, známe se dlouho, už od dětství. Vrátil jsem se ze zámoří a on mi pomáhá postavit se na vlastní nohy. Hele, je ti snad jasný, že chlap na mém místě si musí dávat bacha. Jasně. Takže ti nebude vadit, když Joe zavolám, co? Jen do toho. Kde jsem nechal jeho číslo? A tady. Playboy. Zrzi, co tě mrzí. Ta smrtová palica. Možná není doma. To by nebylo dobrý. Nazdar, Joe. Tady Derek. Poslouchej, mám tady jednoho chlapa. Hele, jakže se to jmenuješ? Vito. Vito. Hledá práci a říká, že je tvůj dobrý kámoš. Moc dobrý kámoš. Tak jsem se chtěl nejdřív zeptat tebe. Aha, jasně, válečnej hrdina a tak dál. Dobře, tak díky. Pokecáme později. Promiň, kámo, ale musel jsem to ověřit. Joe říká, že se právě vrátil z Itálie, takže se o sebe umíš postarat. Pokud si chceš trochu přivydělat, něco pro tebe mám. Chlapi tady v přístavu mají každý měsíc zaplatit prachy na holiče, ale půlka z nich na to sere. Potřebuju někoho, kdo je trochu pošťouchne. 10 babek za chlapa. Co když nechtějí ostříhat? No tak je budeš muset přesvědčit, že chtějí. Jasně. A když bude někdo dělat problémy? Tak jim nakopeš prdel. No řekněme, že jim dáš lekci, po který ale budou moct přijít do práce, jasný? Proto to nemůže udělat Steve. Že jo, Steve? Správně, šéfe. Vyber od nich aspoň $150 a dám ti z toho pade. Projdeš se, nadecháš mořského vzduchu a poznáš nový lidi. Kurva snadný prachy, co? Tak co? Jo, je to lepší, než se tát s bednama. Fajn, tak padej. Tak vybereme pár penízků. Hele, jdu vybrat peníze na holiče. A jo, sakra, já zapomněl. Díky za spolupráci. Nazdar, Derek chce zaplatit peníze na holiče. Jo, jasně, tady to je. Nestojím o problémy. Příště zkus zaplatit včas, jo? Dík. Tak on zařídil, aby Vita tata byl mrtvý, že? Nechal ho utopit.
Hej, Derek vzkazuje, že mi máš dát peníze na holiče. Na co si tady hraješ? Takovou hru, ve které mi ty zaplatíš a já tě nezmlátím. Nelíbíš se mi, ty ani tvoje hry. Jdi do hajzlu, než ti jednu natáhnu. A kurva. No tak. Teď, čurák. Tady máš ty prachy. No, jsem rád, že jsi proto. To rozmyslel. To bude oříšek. Nazdar, Derek chce zaplatit peníze na holiče. Hele, debile, nemám na to náladu. Tak vypadni, než tě bude bolet celý člověk. Nic takovýho, Derek chce svý peníze. Derek mi může vylízat řiť. Co se mnou kurva udělá? Nechá mě zabít? No, řekl jsi to ty, ne já. Tak si to klidně zkus, kretén. O, kurva. Zabij! No tak, bojuj jako chlap. Pojď ti zmrde. Pojď, tak jdem hajzl. Tak se pohni, zbavilče. Bacha! Chceš být velký drsňák? Tak co? Zabij tu svini! Tak pojď. No tak se předvěd. Fajn, řek si zvěte. Tak jde. Au, to trošku bolelo. Chceš být velký drsňák? Tak pojď, mrde. No tak, už jsi unavený. A je po něm. Fajn, a ještě někdo? Má ještě někdo nějaký skurvený problém s placením skurvenýho holiče? Tenhle už zaplatil. Tohle chlapa už jsem vyřešil. Tak to znamená, že všichni... Tohle chlapa už jsem vyřešil. Okej, no. Tenhle už zaplatil. Takže všichni už zaplatili, jo? To tady projdu. Tohle chlapa už jsem vyřešil. Tohle chlapa už jsem vyřešil. Peš? Tohle chlapa už jsem vyřešil. Okej, tak jdeme za Derekem. Tady jsou prachy, šéfe. Dobrá práce. Tady máš podíl. Díval jsem se, jak ses postaral o Billa. Jseš dobrý. Steve málem dostal přes hubu, když na něho byl drzý. Že jo, Steve? Jo, jasně, Dereku. Něco navíc, že jsi ho tak zvládnul. Díky. Ten chlápek dělá skurvený problémy. A teď vypadni, kluku. Musím se vrátit k práci. A pozdravuj ode mě mámu. Klidně jí řekni, že máš práci jako můj asistent. To bude dobrý. Tak naschle. A jo, Vito, málem jsem zapomněl. Volal Joe, máš se za ním stavit k Freddymu. Mhm. Okej. Okay. Já mám káru do piči. Tu je. Já bych aj tu káru trochu opravil, no. Půjdeme po cestě, jestli narazíme na nějakou opravnu autodílnu.
Díváme se na nějaký oblek. Uvidíme, jak se to změnilo. Přijde mi to stejný, ale... O kurva, to vypadá jak Tommy. Trošku. Určitě zjistíte, že se kvalita za takové peníze vyplatí. To je všechno, co nabízíš, Čubino? OK, no. Co kdyby jsme jí vybrali? Když klupatí ty jsou za rohem. Počkáme asi. Co to tu máme? Uhni. Kurva, jeď. Tak počkáme, až projedou. A uděláme první krádež. Potřebuješ něco? Pozor, kam jdeš! Hej. Děkuju. Počkáme, až pojedou do piče. OK. Můžeme jít na to. Trčíme do té čupky. Vy jste nějaký úchyl, nebo co? Ne, ne, prosím, nepřibližujte se. Pane Bože, prosím, ne. Nezabíjejte mě, prosím. Lehké love. OK. CNR, supporting our troops abroad. Give them one from Empire Bay, boys. Krása. Jsem rád, že nezměnili hudbu a zanechali tu starou klasiku. Tuhle hudbu bych mohl poslouchat celý dny. Prostě pecka. Jinak těšte se, dámy a pánové a čede. Budu určitě kupovat Mafii 1 remake. Snad se bude méně sekat jak tady dvojka. Ale tak já si myslím, že bude nějaká aktualizace, takže se zlepší. A nebude se to sekat tady ve dvojce. Ale na tu jedničku si teď těším hodně, jsem zvědavý, jak to udělají. Podle obrázku, jak jste viděli, už všichni, vypadá to velice dobře. Je to ve stylu tady dvojky, ale pro nás to bude také neobvyklé změna. Co ještě tak budu kupovat za hry? Co mám v plánu? Last of Us. Teď v červnu. Potom v červenci Ghost of Tsushima. V tým srpnu tu Mafii 1 remake. V prosinci Assassin's Creed Valhalla, jestli se nepletu. A doufám, že příští rok bude nový Resident Evil. Nebo Outlast nový.
taky se můžete těšit, že si budu kupovat to pro Diablo, nové Diablo, na které se fakt kurevsky těším. A představím vám Diablo, k novému dílu si koupím kolektorku, 100%, jestli bude. Nebude mi vadit, kolik do toho vrazím, už si radši našetřím předem. A můžete se na to těšit. Uděláme, představím vám, před vámi vytáhnu hru z krabice a i figurku, všechno, co tam tom bude. A pak to kurevsky rozjedeme v Diablu. Aspoň se to bude určitě líbit fanouškům Diabla, jako jsem já. A vy? Či ne? Dáme si nějaký drink, před ním nejspíme nahoru. Co si dáte? Fenka, skoňské, do piči, to si dám. Nalívám. Já whisky. Co tu máme? Brandy. Tady, do dna. Já. Co tady máš dál? Ležák, pivo, víno, šále, kávy. Já to si dám. Trošku, až by nás to zpružilo. OK. To se fajně sesereme. To kurva nevylezeme dřív z toho hajzlu než za hodinu, za dvě. Whisky, vole, brandy, vole, káva. Ale aspoň nejsem najebaný. A nespíváme. Denně ožralej. Mám veliký pupek, smrdím. Ale jsem špinavej, kurva. Hej, kde jsi sakra byl? Přijel jsem hned, jak zavolal. Co se děje? Pamatuješ na ty frajery, po kterých jsme koukali jako malí? Jo, proč? Setkáme se tady s jedním z nich. Jmenuje se Henry Tomasino. A myslím, že má pro nás něco velkýho. Nekecáš? Je to tak. Končíme s malýma podrazama. Konečně začnem dělat pořádný fušky. Ne. Tak jde. Hlavně neříkej žádný blbosti. Hej, Henry, jak se máš? Ahoj, Joe. To je on? Jo, tohle je Vito, můj starý. Tohle je na PS4. Nebyl obeznámenu, že to bude na 5, takže... Fajn, poslouchej. Prvně se podívej na trailer a pak stuď. Potřebuju lístky na benzín. Mají obrovskou cenu, protože je jich málo. A kde je se ženem? V úřadu pro administraci cen. To je federální agentura. Není to trochu riskantní? Copa, netroufáš si na to? Ne, v pohodě. Jenom přemýšlím, jak by se to dalo udělat. Ale nebude to tak těžký. V noci jsou lístky zavřené v sejfu, ale klíče tam určitě budou mít schovaný. Máš někoho vevnitř? Jo, sestra jednoho z našich chlapů tam pracuje. Může nám pomoct? Zeptej se jí sám. Resident Evil... Tady je adresa a že tě posílám. A co ten sejf, když tam nebudou ty klíče? Nevím, jsou tam nějaké zmínky. Kolik za to dostanu? Zaplatím ti $600 za lístky na 10 000 kálků. Ale... Fajn, berem. Ne, tohle musí udělat Vito sám. Pro tebe mám jiný kšeft, Joe. Tak... Co ty na to, Vito? Jo, no. A nezapomeň si vzít bouchačku. Nikdy nevíš, co se může stát. Lepší sebou tahat, než pak litovat, jasný? Počkat, tohle není jako přepadení benzínky. Musí to být čistá práce. Jestli někoho zabiješ, zmenším ti podíl na třetinu. Jasný? Jo, jasný. Není problém. Fajn, až to bude hotové, vrať se sem a vyrovnáme se. Tak se měj. Hodně štěstí, Vito. Tak. PS budu kupovat, ale až pěkně za dlouho. Nespěchám s tím. Nespěchám vůbec. Prvně plánu si koupit na Vánoce takový velikánský dareček pro sebe. A to je televize, 4K.
Aspoň si bude fajně streamovat, ní? Ve 4Kčku. No. To mám v plánu, to je jasný. Jinak. Plánuje se Resident Evil 8, aspoň byla tam nějaké zmínky s vlkama a různě se o tom mluvilo. Jsou tam pár informací, že jako se na tom pracuje. Kurde. A kurde, já se na to fakt těším. Možná si aj koupím kolektorku, nevím. Ale jak neznáte, vždycky si koupím hru. Méně co drahýho, ale uvidím, možná změním názor, uvidíme. Tak, to je největší kurevstvo, dámy a pánové. Tady tuhle misi nesnaším. Ty trumpety zbožňuju, ty vole. Tu bysme... A. Líb to zaparkujem, ale... Uhni! Narazil jsi mi do káry! Drž hubu! To je ta čubina. No, co pak byste rád? Dobrý den, paní. Posílá mě Henry Tomasino. Prý byste mi mohla pomoct jedním problémem v úřadu cenové administrace. Slyšela jsem o tom, co ode mě potřebujete. No, potřebuju se tam v noci dostat. Fajn. Víte co? Mám sestru v nemocnici. Když mě za ní zavezete, řeknu vám všechno, co budete potřebovat vědět. Je to naproti úřadu přes ulici, takže si ani vůbec nezajedete. Jasně, to není problém. Marie Terezie, osobně. No pojď, čubino. To jsi nějak to zasekla, nebo ztratila, že? Počkáme. Ní se, čubino. Fajn, tak pojedeme. A dejte si pozor za volantem, jo? Už jsem si všimla, jak ta dnešní mládež řídí. OK, no. No fajn. Takže v noci je to tam dobře zamčený, budete muset jít zadem. Zadní dveře jsou v noci otevřený? Ne, ale okno do sklepa většinou je, tak se dostanete dovnitř. Budeme hledat safe, co? Jo, jak to víte? Jen jsem si tipla, je v horním patře. Stejně tak ředitelova kancelář má tam klíče od safe. Takže ze zadu vlezu dovnitř oknem a potom půjdu nahoru do ředitelovy kanceláře, správně? Správně. A dávejte si pozor, v noci jsou tam lídači. Musíme jet jak zpomalený strat, protože ta Marie Terezie, kurde, si to přeje. Pomalu!
Sorry. Jo, takhle pomalu jsem ještě nikdy nedal. Ten se tam zbůlal, ožrali dobytek. Pam, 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 pam. Nejsem ukecaný, jak ostatní streameři, ale tady nás to berete, že si člověk užívá tu hru, jak se dá. Úřad je hned naproti přes ulici, tak díky za slezení. Díky, Marie, naschle. Kurva, co robíš, ty debile? Počkej, zastavíme tady přímo. Tak vystup, Čubino. Proč ona kurva nevystoupí, ta Čubino? Řekněte mi, proč ona nevystoupí. To je nějaký lak? Nevím. Jebu na ní. Ale to mi sere, kurva! Ta Čubina nevystoupí. Kurva! Almost 1000 B-17 flying fortresses blanketed the capital of the Third Reich with bombs in a massive and daring raid conducted by the US Army Air Forces. The German capital is expected to fall into allied hands within the coming weeks. For press radio news, Čubino. Já to nechápu, jebu na ní. Tak, se s námi proveze. A je provadí. Sveze. Nechám jí tady. Zůstaň si tam. A zhní si tam. Ale mohli bychom to... opakovat misi. No, nechci ji opakovat, ale možná to bude lepší. Sorry. Sorry, čede. Zkusíme to, no. Nevím, co to je tady kurva s tím lagem. Ještě, že to takhle fajně. Takže jenom je zavedřeme. No. Fajn, tak pojedeme. A dejte si pozor za volantem, jo? Už jsem si všimla, jak ta dnešní mládež řídí. No, fajn. Takže v noci je to tam dobře zamčený, budete muset jít zadem. Zadní dveře jsou v noci otevřený? Ne, ale okno do sklepa většinou je, tak se dostanete dovnitř. Budeme hledat sejf, co? Jo, jak to víte? Jen jsem si tipla, je v horním patře. Stejně tak ředitelova kancelář má tam klíče od sejfu. Takže zezadu vlezu dovnitř oknem a potom půjdu nahoru do ředitelovy kanceláře, správně? Správně. A dávejte si pozor, v noci jsou tam lídači.
Hele, možná to je tou károu. Počkej, tak... Zkusíme vyměnit káru. Počkat. Zkoušíme to. Jestli to půjde. Počkej, vyměníme káru. Ne. To by mohlo jít. Nástup. Počkej, dáme si značku. Jo, máme to tu označený. Možná ty dveře po té bouračce jsou na piču, tak proto nevylezla. Nevím. Nebo to je zase nějaký lak. To mi třeba mrzí, že jsou ty lagy. Není to tak hrozné, ale jako mohlo by se to zlepšit. Vysaďte tady u nemocnice. Úřad je hned naproti přes ulici. Tak díky za slezení. Díky, Marie. To bylo tím autem. Čede. Sebrat. Když jsme to napravili. Když jsme to museli opakovat. Jako nemuseli jsme to vlastně opakovat, jenom bychom vyměnili auto. Patky bychom se vrátili. Ale tak. Co, chuj s tím. Zdravím Čeda nového. Jsem rád, že jsi tady. Tak. Jsme tady prolíst. Ten člak. Chyba v PlayStation není. Mám ho nově, takže... Nikdy mi to nedělalo. Tak. Kurde, nějaký divoký kocůr. Kde jsme to mohli vzít? Buď vrchem. To by bylo snažší, si myslím, ne? Ale les, kurva. Do piči les. Nejde to vylézt? Že jako na vrchu bychom to prolezli. A nemuseli bychom se srát, ale to nejde. Škoda, škoda, škoda. Nemáme tady ty dny. Tak. Počkej, to se klekne. Tak. Potichoučku. Potichoučku. Tu nejde. Čekaj, my jsme to mohli vstříhnout tady. Jo, uvěřím to možná. A teď se sklidně, ať si můžu dodělat křížovku. Zatraceně. Půjdu na okůzku. Tak táhni.
Co to kurva? Vidíte to? Dobrý lák. Dobrý lák. Ta hra je celá zalagovaná, ale tak... Ale znamenal jsem, že to aj ostatním streamerům takhle blblo, no. Odsvěně nás svítí, no. Odsvěně svítí. Počkej, tu je někde ten policista. Kde ten čuk? Serem. Jsou hned naproti. Tady je kancelář ředitele. Klíče by tady měly být. Fajn, klíč mám. Teď se musím dostat k sejfu. Hned naproti? Tak to bylo lehký. Ne, to není tu. Nazdar lidi, nazdar čede. Tak, kde máme ten safe skurvený? Ještě kousek. Máme ten skurvený safe. Byl někde dole? Skurvený čurák. Potichoučku. Poračíme ho. To bychom měli. Ten safe by někde kurva měl být do prdele. Odkryt. Kurva někde... Kdyby tu byl, ne. Ne, kde ten safe, kurde? Už jsem fakt slepej. Nebo ten save nevidím. To prta. Někde ten save je. Ještě kousek. Ten by byl na druhé straně. Žeby. Musí nás odhalit. Musíme ho zlikvidovat to. A je po něm. Tu je. Olala, máme ho.
Tak. Stráž už máme zlikvidovanou, takže teď to bude po másle. OK, to bychom měli. Teď bychom tu měli mít někde okno. Tady je policejní oddělení Empire Bay. Budova je obklíčená. Vylezte ven s rukama nad hlavou. Pokud se okamžitě nevzdáte, budeme střílet. Pokud byste mě chtěli podpořit, dole pod videem je donate. Pod názvem Metal s vámi, to je donate. Kdybyste mě podpořili, budu rád každou částkou. A předem dík. Poškodící oblek. Až to doneseme, tak tu potom tu misi nebudem... O, kurva, autíčko, moje. Fajně projedu kolem chlupaty. Čekám. Nechci narazit do nich. Do píči. Kurva. No. Potvrzuju. Jebat, ujedem. Za pojmu kde. Oh yeah, fuck. Zapalím si cigáro. Píča. Dáme si drinky. Co si dáte? Tady, do dna. No. Jak to dopadlo? Ne, nějak se mi to vymklo z rukou, nedalo se nic dělat. Měli jsme dohodu, pamatuješ? Pokud se střílelo, dostaneš jen třetinu peněz. Ukáž, co pak to tady máme? A do prdele. Děje se něco? To si kurva vsaď, že se něco děje. Tyhle lístky mají vyplněný datum platnosti a končí zítra. Takže, co to znamená? To znamená, že jsou kurva k ničemu. Ale moment. Pokud je dokážeš rozvést po benzínkách do půlnoci, můžou je orazítkovat a nechat si proplatit. Radši je zavést na všechny benzínky ve městě. Musí dostat ty lístky do půlnoci, jinak z toho nic nebude. Neprodáš-li je včas, nic nedostaneš. Hele, počkat, takhle jsme se nedohodli. Neříkal jsi nic o datu splatnosti. No, občas to prostě nevíde. Hele, pokud to zvládneš, nezapomenu ti to, věř mi. A teď makej.
Čím rychleji je prodáš, tím víc peněz dostaneš. No tak. Pro dnešek bychom to zabalili, dámy a pánové a čede. Děkuji, že jste přišli. Sledovali mě. A příště se uvidíme u té skurvené mise, kdy musíme ty lístky rozvést. Tak se mějte krásně. A metal s vámi. Metal s vámi, fanoušci. Čus!